Když jsme se já a můj bratr dvojče narodili, šaman nám předpověděl světlou budoucnost plnou ušlechtilých skutků. Bratr byl vždy ve všem dobrý a stal se učedníkem nejstaršího šamana v našem kmeni. Ale já byl arrogantní. Starší nemohli vidět můj skutečný potenciál. Odešel jsem do hor a stal se poustevníkem. Naučil jsem se ovládat temnotu a brzy jsem zjistil, že temnota ovládala mne. Od té doby jsem byl silný. Zlo v horách teče přímo do mých rukou a umožňuje mi tak pomáhat lidem, stejně jako to dělá můj bratr. I když cena je vyšší. Co děláš? Zemřeš! Už je po všem. Jsi v bezpečí.